Dobrý den, já jsem Michal Šperling, stavím od roku 2008 přírodní jezírka a přírodní bazény a tady vám jeden takový přírodní bazén uprostřed města, uprostřed Brna představím. Rozdíl mezi přírodním bazénem a jezírkem je ten, že přírodní jezírko má okolo plavací zóny rozliv, ty rostliny rostou ve vodě, která se rozlévá z té plavací zóny, a přírodní bazén ten je udělaný tak, že je samostatná část plavací, která se dobře čistí, a ty rostlinky jsou bokem a jsou doplněny nějakým čistícím systémem. V tomhle případě je systém Nature Aquaclear, který se sestává z mechanického čištění pomocí skimmeru, případně nějakého štěrbinového filtru nebo jiného typu filtru, a biologického čištění v tomto případě pomocí vertikální kořenové čistírny. A teď vám jednotlivý prvky ukážu. Tady vidíte změr mechanických nečistot pomocí skimmeru. Voda přetéká z toho přírodního bazénu do toho samotného skimmeru, tam se chytají pevné nečistoty, zároveň ta voda může přetékat ještě nebo otékat, čerpat se do štěrbinového filtru, kde se chytají jemnější nečistoty a voda se vrací zpátky do jezírka. A pak druhá část toho systému, ta voda se nasává, mechanicky přečištěná se pouští do vertikálního kořenového filtru, který je tamhle na druhé straně toho jezírka. Voda tím vertikálním filtrem proteče, vrací se čistá do jezírka a zase protéká zpátky a ten systém tady takhle krásně cirkuluje. Tenhle přírodní bazén se nachází uprostřed Brna, nezabírá moc místa a výhoda pro toho uživatele je, že ten přírodní bazén se jednodušeji čistí. A jeho výhoda proti jezírku v městském prostředí je ta, že to může být na menší ploše a zároveň ten přírodní bazén si jednoduše čistí, protože nemáme ty mělčiny, na kterých by se nám shromažďoval kal, ale máme jenom tu samotnou koupací zónu, která se dá jednoduše čistit třeba pomocí bazénového robota, ale nevýhoda zase je, že musí pořád běžet nějaký oběhový systém v tom celém systému.